Nezisková organizace Tichý svět poskytuje sociální služby osobám se sluchovým nebo sluchovým a kombinovaným postižením. A cože to tady vlastně děláme? Pojďme se podívat na to, s čím se na nás mohou klienti z celého Jihočeského kraje obracet. V rámci sociální rehabilitace poskytujeme nácvik odezírání, samostatného pohybu, práce na počítači, dále v pracovní oblasti nebo v procesu získávání sluchadel. V rámci odborného sociálního poradenství poskytujeme základní právní poradenství v dluhové oblasti, pomoc a podporu při vyřizování důchodů nebo dávek. A tady se to často děje. Naše služby poskytujeme nejen zde, ale také v terénu nebo online. Vždy záleží na podmínkách a potřebách našich klientek a klientů. Třetí službou, kterou poskytujeme, jsou tlumočnické a přepisovatelské služby. Poskytujeme fyzicky nebo online tlumočení z nebo do českého znakového jazyka nebo ukrajinského znakového jazyka, dále přepis mluveného slova do textu. Pokud si myslíte, že naše služby využívají jen neslyšící lidé, kteří znakují, tak to je omyl. Naše služby jsou vhodné pro neslyšící, nedoslýchavé, ohluchlé, osoby s kochleárním implantátem, ale také pro seniory a všechny, kteří o sluch z jakýchkoliv příčin přišli nebo přichází.